Takže ahoj, já vás zdravím, tady opět Vojta a vítám vás u dalšího videa na mém kanále. Dneska to bude, jak jste si vlastně, dá se říct, vybrali na našem Discord serveru ze hry Empire Total War. Ještě předtím, než začneme, tak bych vás rád poprosil o odběr, like, popřípadě nějaký hezký komentář. Nezapomeňte se také přihlásit na již zmíněný Discord server, odkaz budete mít buď v popisku, anebo se na něj můžete dostat přes informace o mém kanále. Takže my teda začneme. Budeme hrát velkou kampaň. A nyní si musíme vybrat národ, za který budeme hrát. Já tak přemýšlím, co bychom mohli dát. Chtěl by to nějaký národ, který nemá vlastně moc roztáhlé provincie po celém světě, protože třeba Británie je fajn, Británie je v pohodě, Francouzi ty nechci, protože tam se bojuje vlastně jenom v Americe a já bych radši bojoval zde právě v Evropě. Rakousko by bylo fajn, za Rakousko bych to možná klidně dal, ale ještě projedeme další státy. Pak zde teda máme spojené provincie, ty opět mají vlastně po celém světě, jak vidíte, v Evropě, v Asii i v Americe území, takže zase ne. Španělsko to samé. Prusko by taky nebylo špatné, ale ty zase začínají poměrně s málo územími, takže ty bych taky úplně jako nevolil. Polsko-Litevsko je skvělá frakce. Mají skvělou řadovou pěchotu, Polsko-Litevsko, to je opravdu, ta pěchota je neskutečně silná, opravdu má neskutečnou morálku, mají vlastně asi nejlepší řadovou pěchotu ve hře. Osmany nechci, protože Osmany úplně každý nesnáší ve hře. Jsou vlastně už, jakoby je to upadající ta jejich říše, takže už opravdu vlastně není moc možnosti jak s nimi diplomaticky zacházet. Takže já myslím, že opravdu nejlepší bude asi vzít to Rakousko. Dáme si teda krátkou kampaň. No, co je toto? V podstatě budeš 15 oblastí, musí se ti to, a to včetně uvedených oblastí. Benátek, Maďarsko, Rakousko, Rumelie, Východní Prusko, Braniborsko, Západní Prusko. Staň se národem, který má na konci roku nejvyšší hodnocení prestiže. Tak to asi ne, dáme si normálně krátkou kampaň, ať zase ta série není nějak extrémně dlouhá. Já myslím, že tak třeba do 20 dílů bychom se mohli vejít, i když uvidíme. Dáme si obtížnost jak bitvu, tak kampaň na normální a zahájíme tedy hru. Tak. Já si hned tady na začátku vypnu tohodle rádce, nestojím o rady, myslím, že to zvládnu sám. Takže. Nyní se už nacházíme na samotné mapě vlastně tahové strategie. Úplným základem všech států je výzkum. Takže my si najedeme zde na políčko výzkum a výzkum se provádí ve školách. Vidíme, že zatím máme pouze jednu školu a ta je zde v Grazu, ve které dáme zkoumat zatím něco z filozofie a dáme tam zkoumat třeba toto. Empirismus, takže což nám vlastně poskytne tyto výhody. Takže dáme to tam zkoumat. A zde vidíte, že hned vedle školy se nám nachází aristokrat, kterého když umístíme do školy, tak se nám výzkum urychlí o jeden tah, což je super. Takže máme zahájen nějaký výzkum, nyní se podíváme na vládu. Zde vidíte porovnání našich příjmů a výdajů, vidíte našeho panovníka, způsob vlády. V této hře je nejlepší absolutistická monarchie, protože republika to se nedá řídit. Upřímně to je opravdu jako takový způsob vlády, který já nemám rád, protože se nedá efektivně ovládat. A náboženství teda katolicismus a hlavní město je zde ve Vídni. Jsme vlastně jedna z, dá se říct, z hlavních evropských frakcí. Takže já bych se rovnou teda koukl ještě tady na politiku. Vidíte, že zatím spokojenost je docela v pořádku, daně bych nechal také vlastně takto. A teď koukneme na ministry. No, já myslím, že 3 hvězdičky znamená, že je všechno na nule. Míň jak 3 znamená, že vlastně jsou nějaké postihy, víc jak 3 znamená, že jsou nějaké bonusy. Takže já se tady kouknu, co kdybychom zde vyměnili jenom ministra přes finance.
Tak super, já myslím, že tak toto je v pořádku. A obchod zatím obchodujeme s Bavorskem, Benátkami, italskými státy a to je vše. Což my se teď pokusíme zařídit. Zde vidíte diplomacii, kde tady máte jak menšinové národy, tak většinové národy. Vidíte, že my zatím neválčíme skoro s nikým, válčíme zde pouze s barbarskýma státama, ale ty nás moc nezajímají, ty jsou na druhém konci Evropy a ty ať si tam dělají, co chtějí. Takže my požádáme vlastně každý z těchto států o obchod. Měla by vám to většina států přijmout ten obchod, takže takhle naklikáme všude. A tady koukám, Polsko, to skoro nám to nepřijmulo. Tak, požádáme ještě tady Prusko. Ty nám to taky nepřijmuli. Hele, Prušáci, co když řeknu, že vám za to zaplatím třeba, máme 10 tisíc, tak třeba 500. Co vy na to? A najednou budete obchodovat, tak super, ono se nám to vrátí, takže to je v pořádku. Tak a těm Polákům zkusíme dát třeba 300, jestli to půjde. Nepůjde, tak zkusíme těch 5 zase. No a najednou to přijmou, tak super. Tak ještě koukneme, jestli nemůžeme obchodovat s někým tady z menšinových národů. Super, tady se Saskem. Tak, krása. A ještě koukneme tady. Tady s tímto státem jeho název neumím přečíst, takže přečtěte si ho sami. Tak, rozdali jsme teda nějaké ty penízky, ale ono se nám to vrátí. Takže vidíte, že naše příjmy stouply, což je super. A zde nastává vlastně další část hry, což je to splnění té kampaně. My, jak vidíte tady na té mapce, tak musíme dobít zde Benátky, musíme dobít vlastně Rumelii, což je tady tahle oblast u Istanbulu, u Konstantinopole, abych byl přesnější. A pak musíme dobít celé Prusko, takže jak Braniborsko, tak i západní Prusko, tak i východní Prusko. A to je vše. Takže já bych se napřed zaměřil zde na již upadající osmanskou říši. Takže my se pokusíme trošku zreorganizovat naši armádu. První, co uděláme, je, že propustíme veškeré domobránce a pikeníry, protože to je ještě pozůstatek již dávno zapomenuté 30. války, takže to opravdu nemá cenu s tímto bojovat. Tady máme stabilní dělostřelectvo, tady máme také stabilní dělostřelectvo. No, každopádně zde ve Vídni ještě propustíme opět domobránce. Tady to samé. Přijdeš tím o všechny postavy další věci, které převážejí. A? Vadí to hodně? No, dobře, já je tam zatím nechám. Uvidíme. Když tak mi napište do komentářů. Já mám na Empire nahráno poměrně hodně hodin, ale už je to poměrně dávno, co jsem Empire hrál, takže tak. Já kouknu, jestli bychom tady nemohli něco postavit. Na všechno potřebujeme nějaký výzkum a super nevěstínec. Vytváří padouchy a plus 3 ke spokojenosti nižší vrstvy. To bychom mohli postavit za tu cenu, to je v pohodě. Tady máme doly, ty taky nemůžeme vylepšit. Můžeme vylepšit vlastně řemeslnické dílny na Tkalcovský domek, což taky uděláme. Tak a ještě koukneme, jestli ve Vídni nemůžeme něco. Hele, operu bychom mohli postavit. A admiralitu bychom mohli postavit. Super. Takže, ještě kouknu, co máme zde v Prešpurku. Tady máme pandury, to taky rozpustíme. Takže, já tady kouknu na nábor. A ono by to chtělo začít tady stavět nějaké další, začít stavět zde nějaké další budovy, aby jsme mohli udělat 12-branný pěchotní dělostřelectvo, ale to ještě budeme potřebovat výzkum, takže zatím máme pouze stabilní dělostřelectvo.
Takže naverbujeme si ještě jednu provinční jízdu, aby jsme zde vlastně ve armádě měli dvě. Vememe si celé tohle, přesuneme zde do naší armády. Toto bude vlastně naše hlavní armáda v čele s tímto generálem. Prince Eugen von Savoy. Evžen Savojský, tak fajn, tak s tím tenhle princ bude náš generál. Zároveň. Tak ještě si tady vylepšíme cesty. No a nyní se koukneme na ten nábor a nám už nezbyly penízky. Ale máme krásné příjmy, takže když převrátíme tak tímto tlačítkem, tak by se nemělo stát nic hrozného. Koukáme, že tady se jednotky posouvají po mapě. Bude to trvat poměrně dlouho, takto ze začátku hry. Potom čím méně bude stát tím. Přenechat území Slezsko. Vojenská aliance. Ne, nebudu vám dávat Slezsko. Jste se zblázni, ne, prušáci? Polsko, Litevsko. Přenechat území Čechy a Morava. Přenechat území Maďarsko. To ví, že jo. Kašlu ti na to. Tak. Tady Osmani stahují své armády, což je fajn. A teď je zase posilují. Tak a tady ten zbytek, tady na ten zbytek státu už moc nedohlédneme. Ještě tady Italové něco dělají. Benátčané posouvají lodě. Janov posouvá nějaké své lodě. Jak říkám. A tady barbarské státy posouvají nějakou flotilu, ale byla potopena. Tak super, najmuli jsme agenta. Mezi těmito frakcemi vypukla válka Spojené provincie Španělsko, to mě asi zas až tak netrápí, a jednotka Neata provinční jízda v Prešpurku, tak super, tak to si rovnou. Což mi připomíná, že tady by se mohli postavit tuto kasárnu, i když ne, zatím ji stavět nebudeme. Takže rovnou si tuhle jednotku přemístíme. A začneme tedy ve Vídni verbovat nějaké ty řadové, nějakou tu řadovou pěchotu. A hele, tady máme ovečky, tak tady postavíme sedlácké statky. To se vždycky hodí. A ještě jsem si všiml, že zde máme nějakou armádu. Tak na tu taky koukneme. A tady jsou zase pikinýři a domobrana. Tak to všechno rozpustíme. A zde v Záhřebu nemáme nic, ale můžeme zde postavit buď to vilu místo držícího, a nebo komandérské ležení. Ovšem já si myslím, když tak na to koukám, že lepší bude postavit vilu místo držícího. Vždycky můžeme zbourat tu budovu a bude nám to generovat zase nějaké ty penízky, takže já bych postavil vilu místo držícího. To se nám vrátí, tyto investice. Tak já ještě kouknu tady na tu armádu. Tady jsou zase pikiníři, to rozpustíme. A zároveň začneme verbovat. Hele, ještě tady postavíme rezidenci místo držícího. A tady můžeme taky jenom domobranu. Tak ještě tady postavíme v Praze kasárny. Aby jsme pak také v Praze mohli verbovat nějaké to vojsko. Takže já přesunu své vojáky. A nebo ne, nebudu ještě přesouvat své vojáky. Ještě počkám ten jeden tah, ještě otočím, až se nám tam doverbují ty jednotky. Následně posunu, vlastně umístím do vojska. Ne, já ti nedám to Slezsko, prušáku, už jsem ti to říkal jednou. Ani to Maďarsko ti nedám.
Státní hranice se mají bránit lidi, pamatujte si to, to je v téhle hře klíčové, že prostě pokud vyloženě nejde o existenci státu, tak byste neměli jen tak někomu přenechávat své území za takovou cenu, jako je třeba vojenský přístup bez omezení, který si vlastně stejně vojenskou vsou dokážete udělat, že jo? No, tak super, postaví se nám nějaké budovy. Kapitán Kidd, nechválně prosnují Bukanýr William Kidd byl konečně postaven před soud za pětinásobné pirátství a vraždu. Kdy tak musel být Kidd bohužel oběšen na dvakrát, protože se při prvním pokusu pro vás podvahu. Bla, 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 bla. Jo, super. No, tak fajn. Zpráva o náboru. A nový služební. Super. Koho to máme? Agenti? A to je ten padouk, tak něco. Takže, vezmeme zde tu řadovou pěchotu, přesuneme ji sem do vojska. Čímž už máme nějaké to vojsko. Tady máme ještě katolického misionáře. Tak a vojsko přesuneme sem k hranicím s Osmanskou říší. Já ještě kouknu na Osmanskou říši, s kým má spojence. Nemá žádné spojence, no tak teoreticky my bychom, já si teda, no nebo ne, nebudeme ukládat hru, ok, budeme hrát bez saveu, pouze v opravdu hodně klíčových situacích budeme ukládat, ale tohle není klíčová situace, takže já myslím, že klidně bychom mohli vyhlásit válku Osmanské říši. Aha, ale oni mají nějaké ty spojence. Oni tam mají ty vlastně ty protektoráty. Barbarské státy nám zas tak nevadí, s nimi stejně válčíme. A ještě ten krymský chanát. A to je tady na Krymu, to nám taky nemůže vadit. A navíc je to ve válce s Ruskem, takže ty tam mají co dělat, aby se bránili před Rusama. Takže já myslím, že bychom mohli vyhlásit válku. Nebudeme povolávat na pomoc spojence, vyhlásíme válku Osmanské říši, vezmeme armádu, pokusíme se zaútočit na tuto pevnost, ovšem tedy ještě jednou převrátíme tah, protože naše armáda už tam v tomto tahu nedojde, takže převrátíme tah, jestli mě zase ty prušáci požádají, a nepožádají. Aj karamba, to jsem přesně nechtěl. Tak, povoláme na pomoc spojence. Ajaj, to není dobré. Tohle není dobré. Mírová smlouva. Přenechat území Maďarsko. Přenechat území. To ví, že jo. To ví, že jo. V žádném případě, kamaráde. Nebo já zkusím dát protinávrh. Já ti ten mír dám. Dobře, sice to jsme tu válku vyhlašovali teda trochu k ničemu. Když ty mi zaplatíš za to třeba 2000. Co ty na to, kamaráde? Tak ne, no. Tak když nechceš, tak nechtěj. Jestli tam na nás teď nalítnou to Polsko-Litevsko a totálně nás zničí, tak to bude špatné, lidi. Paní Adeoda zrušená Polsko-Litevsko. Hele, Poláci! Já vím, že to jako není úplně vojenské, jo, ale co kdybych já vás zkusil trošku podplatit, abyste na mě neútočili. Co vy na to? Žádost o mír? A zkusil bych vás podplatit, lehce dal bych vám třeba 3000, co? 11 000, a tak, hele lidi, já jim to dám, ok? Ono, fakt ty Poláci jsou hodně silní. Oni jsou fakt hodně silní a mají silnou řadovou pěchotu a oni by mě fakt teď rozdrtili, takže já jim to dám. Mně se to brzo vrátí, protože pořád moje příjmy jsou poměrně velké. A navíc teď si ještě dobijeme zde tuto pevnost, takže já myslím, že to bude v pořádku. Začneme tedy zde verbovat nějakou tu ještě řadovou pěchotu. A já tady rozpustím, vlastně tady nebyla ta domobrana, tak
Tak, tady byla ta domobrana. Jo, já ji rozpustím. Tak, super. Čím se nám zase trochu zvedly příjmy, jo? Prostě, proč mít vojsko, když ho mít nemusíte? Proč platit žolud někomu, koho nepotřebujete, že jo? Takže, teď obsadíme tuto pevnost. Super, i bez boje jsme ji obsadili. Rovnou teda vyšleme takto jeden oddíl, aby vyplenil tento statek a vrátil se. Počkat, on... Jo, krásně, vyplenili ho, což znamená, že Osmanům z toho statku nyní neplynou peníze. Ještě se kouknu, jestli bychom došli až sem, v tomto tahu nedošli, takže já zůstanu v této pevnosti. Video má krásných 20 minut. Takže já se s vámi tímto okamžikem rozloučím. Doufám, že jako takový první pohled na hru Empire Total War se vám to líbilo. Určitě mám v plánu z této hry natočit celou sérii, takže budu rád za like, odběr, určitě video nasdílejte, ať ho vidí co nejvíc lidí. Zároveň se nezapomeňte připojit na ten Discord server, jak jsem říkal. Mějte se fajn a uvidíme se třeba u dalšího videa opět ze hry Empire Total War. Takže zatím ahoj.